Tvůj tajemník zbalil všechny tvý peníze a pláchnul za hranice. Jo, trochu mu nahodím tu fasádu. Mám s váma smlouvu. Vy jste ta z Beverly Hills. Osobně. Já řeším věci dospělejším způsobem. Takže mě teď omluv, skočím si na toaletu zabrečet. Lekla jsem si. V komedii Žena v ringu hraje Barbara Streisandová opět energickou podnikatelku, která se jen tak nevzdává. ČT1. Máte smůlu! Musíte zase začít boxovat! Už jsem řekl, že za žádnou cenu boxovat nebudu. Nemám chuť chcípnout hladem! Levý hák je výhradně krátký sekundární úder, ale velmi účinný. Použij ho, Kyde, dělej! A je to! Sedí to! Koukni se. Jmenuju se poručík Harris. Moc rád bych viděl vaše stehna. Nechtěla byste mi je aspoň popsat. Naučíme se užívat hlas autoritativně, Huxová. Čau, jsem Douglas Fackler. Vždycky jsem chtěl být policajt. Studium na policejní akademii nabízí spoustu humorných situací, zvláště pak ve chvíli, kdy hlavní hrdina dělá všechno proto, aby ho ze školy vyhodili. Další americká komedie Policejní akademie ČT1. Kdo to ví? Nastupuju policii! Co vy na to? Jsou opálená, velmi hebká, zaoblená a příjemná na omak. Zbuď se! Volá Washington! Ano, mohu, protože to bude velká sláva, bude to Moravinka z Brna. Moravinka má tu zvláštnost, že zahraje prakticky všechno od Bacha až po Beatles. Kapela Moravinka se vám představí zvláštním silvestrovským způsobem. Pořad Moravinka na cestách, ČT2. Není vám líto, že už nesedíte ve své kapele a nefoukáte do křídovky? Už čel, když jsem ten manažer. Mně se líbí, jak Helenka Růžičková vždycky říká, já nechápu to Rajko Dolečko, proč se právě do nás tlustej strefuje. Když nebejt nás, na kom by si udělal tak levně do centuru. Vzpomínky opravdu jedny z nejmilejších. Silvestry Vladimíra Menšíka, program ČT2. Nezáleží, jsme takový nebo makový, aby jsme byli takovýhle, povídá. Aby po nás zbyla pěkná vzpomínka. To je důležitý, pač auto zrezaví, když ho necháte dětem. Barák spadne při té údržbě, že jo? Ale ta vzpomínka, vzpomínat hezky, povídá. Teď od toho, aby byli vycmrdlí, jsou tady Angličani. My jsme Slovany, prdeláči, neste to hezky, neste to hrdě, řekl, no. Já jsem byl nápadně, ale skutečně nápadně krásný dítě. Taky nikdo mě neřekl z dětí Menšíku všichni negr. Je to možná trošku absurdní, ale zatímco my tady zkoušíme hudební část našeho silvestrovského pořadu, vy už slavíte Silvestra. Snašinci kolem Evropy. Reviální pořad z roku 1968. Program ČT3. Teda vy klidně seďte, vás se to vůbec netýká. My si jenom zbalíme a hned vypadneme. Jo, jistě, vás se to netýká, poněvadž vy nikam nejedete. Ano, vás nic nežene bloudit cizinou. Já si určitě něco udělám. Já si udělám pauzu. Prosím vás, já jsem Jíša a napsal jsem scénář k filmu. Hlavně bych chtěl, aby to bylo takový pravdivý. Debilní paskvil! Já jsem Díša. To mě nezajímá, člověče. Takovouhle profesi jsme tady na družstvu ještě neměli. Všichni zpátky! Člověče, vy se tváříte, jako když se těch lidí bojíte. Vy jste tady nový, že jo? No, přijel jsem včera. A vy jste tady stará? Nech brouka žít. Tato píseň znamená, že je tady zase nevyčerpatelný humor dvojice Smoljak Svěrák. Komedie Trhák, ČT3. Pojďte, si jdeme to znovu. Ovšem až zítra. Dneska už nemáme světlo. Ovšem zítra tady nemáme berušky. Berušky letějí do Ostravy. Co dělají berušky v Ostravě? Labutě. Labutě, berušky, hadi. Dostanu já někdy normálně v film. Promiňte, prosím. Vy se nemusíte bavit, co druhu inženýre. Bavit se musí diváci. Co dodat? Název pořadu Silvestr je za dveřmi vypovídá za vše. ČT3. Vyběhněte na balkón! Stám se, čí je dnešní večer nás!